Musíte mi poradit, co mám dělat. No, nejsem psychiatr, ale vím, že jeho mozek nepracuje jako u jiných lidí a tím, co dělá, nechce nikoho rozčilovat. Když vám leze na nervy, tak si dejte pohov. Zbavte se ho na nějakou dobu. Jistě, pošlu ho zpátky. Prosím? Nic, to byl jenom vtip. Takže vy říkáte, že se s tím musím vyrovnat, ano? Že se musím vyrovnat. Jo, to si myslím. Zajímalo by mě, jestli má nějaké zvláštní schopnosti. No, myslím, že má dost dobrou paměť. Může počítat párátka. Jakže? Párátka. Upustili krabičku párátek na podlahu a mrknul na něj a věděl přesně, kolik jich je. Myslím, že je ve vteřině spočítal. Ray, Raymonde, a? Jsi dobrý na počty? Jo. Čet jsem o tom, chci něco vyzkoušet. Hey, Mark, Park Street 400. Jsem ti říkal, pak. Jo. Ray, můžeme něco zkusit? Jo. Víš, kolik je 312×123? 3, 8, 3, 7, 6. Má pravdu. Cože? Správně. Správně? Ray, kolik je 4343×1234? 5, 3, 5, 9, 2, 6, 2. Je to genius. Je to správně. Je to genius. Ray, víš, jaká je druhá odmocněna z 2030? 46,15192304. 504. To je úžasný. Myslím, že je to úžasný. Mohl by pracovat pro NASA nebo něco takového. Kdybys měl dolar a utratil 50 centů, kolik peněz by ti zbylo? Asi 70. 70 centů? 70 centů. To je příliš pro NASA. Kmart. Měli bychom jít do Kmart. Co jsem ti řekl, až pak, Ray? Ray? Pak, 400. Až... Ray, víš, kolik stojí lízátko? Asi 100 dolarů. Ale 100 dolarů? Jo. A víš, kolik stojí jedno z těch nových aut? Asi 100 dolarů. V jeho případě je na tom docela dobře. Má rychlé reakce. Většina autistů nemůže mluvit a nemůže komunikovat. Ray? Jo? Víš, kdo je to autistik? Jo. Ty znáš to slovo? Jo. Jsi autistik? Ne, myslím si to. Ne. Rozhodně ne.